Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny. Dneska bude řeč o Howardu P. Lovecraftovi, konkrétně o téhleté komiksové knížce z neznámého světa, kde Holanďan Eric Crick adaptoval do komiksu 5 jeho povídek. Já jsem byl na to hrozně zvědavý, protože Lovecrafta mám rád a docela jsem se bál toho, jak snese vlastně převod do jiného média. Protože Lovecraft tam kolikrát jako v těch povídkách nemá ani tak děj. Jsou to povídky, které sází hodně na slovním popisu, na atmosféře a na takovém jakoby vnitřním popisu neklidu, který ve vás vyvolá. A říkal jsem si, ježiš, jako může to fungovat i jinde? A než si na to odpovíme, tak by bylo asi slušností Lovecrafta trošku představit, protože poslední dobou kolem něho v bublinách kroužím dost často. Že jo, před pár videí jsem tady měl Clarka Ashna Smitha, jeho současníka, kamaráda, mi knížku Mimo prostor a čas, který rozšiřoval Lovecraftův mýtus. V DC kompletu máme Batmana Zkázu, jež postihla Gotham, což je podsta Lovecraftovi. Mike Mignola celkově jako tohoto autora jako miluje a Hellboy je jedna velká podsta Lovecraftovi. Že pokud vás baví tady tyhle dílka, tak zbystřete a měli byste si možná tohleto pořídit, pokud vám Lovecraft zatím nic neříká. Je to autor hororů, který vlastně publikoval nejčastěji v časopisu Weird Tales. A on teda napsal jako hrozně moc povídek, ale nejvíce proslavil, jako takový to nejzásadnější, co udělal, je s nějakýsi mýtus prastarých božstev. Lovecraft se hodně stavěl jakoby proti tehdejší společenské situaci, kdy vlastně po první světové válce se začal jako rozvíjet vědecký pokrok, že rentgenový záření a takové věci. A celkově byla víra lidstva v to, že věda zachrání, věda všechno vyřeší, už se budeme mít jenom dobře a člověk je pánem tvorstva. A najednou přichází Lovecraft, který říká, ne, ve skutečnosti člověk není žádným pánem tvorstva, člověk je ve skutečnosti naprosto malá, bezvýznamná hnida. A kolem naší země je hromada dalších světů a tam žijí prostě neskutečně mocná temná božstva. Božstva, která se procházela po naší planetě tisíc let předtím, než tu byl člověk. Božstva, která, pokud by se jim povedlo dostat vlastně do naší reality, tak všechny lidi vykydlí, tak tu planetu ovládnou, prostě zase chtějí získat tu svou moc, jakou jim měli. A celkově vybudoval právě něco, jako je mýtus Cthulhu, asi znáte takového toho chapadlovitého potvoráka, které je dneska všude, což nevím, jak by se teda Lovecraftovi líbilo, ale tohle je takový jakoby jádro těch jeho povídek, nebo minimálně těch nejznámějších povídek, že prostě jsou prastarý božstva, prastarý říše a právě když jako lidstvo došlo tady k tomuhle pokroku, tak možná konečně dospěje do té fáze, že zjistí, jak na tom vlastně ve skutečnosti jsou blbě. To by tak jako na úvod stačilo, pokud vás Lovecraft zajímá víc, určitě si pořiďte jeho sebraný spisy. Když si koukneme konkrétně na tuhletu knížku, tak právě Crick si vybral většinu povídek, které se týkají tady toho cyklu těch prastarých božstev. Nejvíc jako prostoru zabírají jedny z nejznámějších Lovecraftovských povídek Barva z kosmu a Stín nad Innsmouthem, které jsou naprosto excelentní. Velmi stručně, abych tady nespoiloval, tak vždycky v těch povídkách je hlavním hrdinou jakoby muž, často kolem tak jako 20 let, který je vypravěč a který popisuje, co se děje, co vidí, jak se cítí. A v Barvě z kosmu jde o to, že na farmu jeho souseda dopadne meteorit, z kterého se rozplyne taková jako podivná barva, zazáří a zmizí. A najednou na té farmě se začnou dít jako takový podivný věci a začnou tam růst jako obrovský rajčata, obrovský jabka. A ten jeho soused se začíná chovat tak nějak jako divně a dál vám k tomu nic neřeknu. A na podobném principu pracuje i ten Innsmouth, kde nám hlavní hrdina právě si udělá zajišťku do takového jako pobřežního městečka a všichni lidi tam mají takový jako hrozně protáhlý obličeje a jsou tam takový rozpadlý baráky, všichni jsou nevrlí. A právě tyhle ty dvě povídky Crick do komiksu adaptoval naprosto excelentně. Ty jsou mistrovský a tady jako fakt zachytil tu Lovecraftovskou esenci, jo? Že to, co on popisuje, tak Crick vám ukáže obrazem. Jo, samozřejmě občas jsou tady takový ty jakoby vnitřní monology, občas teda jakoby popisuje, co zrovna postava v tom komiksu dělá, ale hold k tomu Lovecraftovi to patří, že jo. Tady jako to, se od toho nemůžeme odprostit, protože ty knížky jsou založeny na tom, že vám vypravěč vypráví svůj příběh. Ale když jako odhlídnu tady od tohoto, tak
nemusím vám popisovat, jak byli Insmoundští nepříjemní, jak to město páchlo a jak stál, jak jako bylo spustlý, protože vy se kouknete na ten obrázek a vidíte to. Kouknete se na prvního člověka s protáhlým ksichtem a je vám jasný, jak to tam asi bude. Jo? Ty ulice jsou rozpadlý, jsou tam odřený vývěsní štíty, hlavní hrdina má pořád takový jakoby vykulený oči, jde na něm vidět ta hrůza a fakt se mu strašně daří vyvolat pocit takového toho vnitřního neklidu. Jo? On nepracuje s hrůzou, že byste se báli, co na vás vybavne, on pracuje s takým tím pocitem, tady je sakra něco blbě. A sem tam pak jako trošku poodhalí jakoby ty vrátka a ukáže vám, tady je tohleto, tohleto, a pak je zase jakoby rychle zavouchne a nechá vás se jako tápat v tom neklidu a nechá pracovat vaši fantazii. A to fakt jako v tomhletom komiksu funguje excelentně. A jak ta barva z kosmu, tak ten Innsmouth jsou boží. Jo, v barvě v kosmu, tam když pak hlavní hrdina dorazí na farmu a otevře dveře do chlípka, kde jsou krávy, tak tam je úžasný celostránkový panel a jde vidět, že prostě Krik se narodil proto, aby dělal Lovecrafta, protože tohle mu fakt jako strašně sedlo. Pak tady máme ještě tři kraťase a z nich už mám takové rozpoluplné pocity. Otvírá to povídka Vyděděnec, která prostě už ukazuje to úskalí adaptovat Lovecrafta. Jo, tady to celé stojí na tom, že vám vypravěč popisuje svůj příběh a Krik si s tím poradil tak, že jakoby osekal ten text na minimum, vždycky vám tam dá jakoby do každého panelu vyprávěcí rámeček a pak vám jakoby k němu dodá ilustraci. Jo? Sice to má jako juxtapozici, ale spíš mi to přijde jako hojně ilustrovaná Lovecraftovská povídka. Byť nic proti ničemu, já jako, ono to moc nejde udělat jinak. Jo? Jako, já jsem se na to zkoušel dívat i stylem, že bych jako nečetl ty texty a jel jenom po těch obrázkách. V té chvíli ta povídka absolutně nefunguje. Jo? Ten Lovecraft stojí na těch textech. Takže jako Vyděděnec dobrý, furt to má tu atmosféru, ale už trošku skřípe tady ta komiksovost a tady to, že vlastně Lovecraft jde adaptovat i tam. A potom tu máme dvě povídky, které se točí kolem zase těch prastarých. A to je povídka Dagon, kde hlavní hrdina se dostane na rozbouřené moře. A potom povídku z neznámého světa, kdy právě jako hlavní hrdina prohlídne a zjistí, že existuje něco víc za hranicemi našeho světa. A ty fungují jako velmi dobře, ale trošičku mi to kazilo zase jednu tu věc, zase budu trošku rýpat do toho, že jako Lovecrafta se moc nedá adaptovat, protože teďka pro ty, co vůbec neznají Lovecraftovo dílo, to může být trošičku spoiler, protože pro něho je jako relativně běžné, že ta jeho postava, když stane tváří v tvář tomu prastarému zlu, tak to nepobere a zblázní se. Logicky, pokud by to měla být jako dokonale udělaná adaptace, tak ve chvíli, kdy vy se podíváte na ten panel, tak se zblázníte stejně jako ten hrdina. Protože byste měli spatřit to naprosté šílenství. Jo? Zatímco v těch povídkách to funguje, protože ten hrdina se vám jenom tak jako snaží svými slovy popsat nepopsatelné, tak když to vám kreslí zachytit, tak už to není úplně ono. Takže když tam prostě je poslední, nebo ne poslední, ale jeden z takových těch hlavních panel v Dagonovi, tak je tam prostě příšera, no. A není to úplně příšera, u které byste měli tady ten pocit, který pak dostane ten hrdina, no. Ale to je taková jako daň za tu komiksovost. Rozhodně jako nechci tady za tyhle ty věci srážet z neznámého světa body, to vůbec ne, jako adaptace Lovecrafta je to skvělá, ale prostě furt tenhle ten autor jako není úplně tomu komiksovému médiu, ani filmovému médiu, ani jakýmukoliv jinému mimo tu knížku moc přístupný, protože stojí na tom popisu. Jo? A když se ho chytnou jiní autoři, jako Mike Mignola, tak prostě s tím pracují úplně jinak a to, že ukazují jenom ty obrázky. Jo? Ale každopádně tohle je fakt jako boží komiks. Pokud jako jste s Lovecraftem dosud neměli tu čest, tak si ho fakt kupte. Minimálně ty dvě povídky jsou fakt úžasný. Ty další tři jsou velmi dobrý. Jo, mám k ním tady tyhle ty výhrady, ale furt to jako nic nemění na tom, že ty povídky jsou velmi dobrý. Krik to skvěle kreslí, je to celý černobílý, krásně pracuje se stínama, s černou barvou, nebo s odstínama té černé barvy, prostě dokáže zachytit tu atmosféru, dokáže ve vás vyvolat ten pocit neklidu stejně jako ten Lovecraft. I když jste ty povídky četli, tak tohle vám dá vlastně jiný zážitek z toho čtení, minimálně v těch jakoby epičtějších povídkách, protože to funguje na bázi toho obrazu a je to bomba. A je to jeden z nejlepších komiksů, který tady jako letos vyšel, ale to já říkám, protože já mám Lovecrafta rád, no.
Jo, tahle ta knížka má vlastně jenom dvě chybičky a to jsem jako docela rýpal. První chyba je, že to nemá větší formát. Protože ta Kreeková kresba by fakt jako snesla stejnou velikost, jakou má třeba Lady Mechanika a tady ty velký Argo knížky a ty panely by vynikly mnohem víc, protože jsou fakt výborný. A druhý rýpanec je do toho, že se úplně Argu nepovedl obsah, kde ním nesedí stránky, tady se když koukám, tak Dagon by měl začít na straně 45, ale když nalistuju stranu 45, tak tam končí komiks a Dagon začíná až na straně 49, no. Takže tohle si úplně jako redakce neuhlídala, ale nic to nemění na tom, že si to kupte a že to je boží. To je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste se dívali, kupte si Lovecrafta a komiksu zdar.